V tomto videu si ukážeme, jak vyvážit mobil v gimbalu DJI Osmo Mobile 3. Ještě než dáme ten mobil do stojánku, tak je dobré ho zapnout. Je to z toho důvodu, že by nám potom ten vypínač mohl překrývat právě tady tenhle ten uchyt a už bychom se k tomu nemuseli dostat. Takže to je taková jakoby první věc. Když je mobil zapnutý, tak stojánek takhle. Rozložím a tady je taková šipka, která nám indikuje, že vlastně tímto směrem by měla být kamera. Takže já tam ten mobil nějak, nějak dám. Budeme ho vyvažovat ve dvou krocích. Jednak je to takhle vyvážení na výšku, takže ho posunu. Vidíte, že pravou rukou držím tady ten kloub a Teď ho můžeme otočit na šířku a vyvážíme ho úplně stejně. Tak mobil je vyvážený. Můžeme zapnout stojánek. Teď už můžeme ze stojánkem normálně pracovat, tak jak potřebujeme. No a když ho potom vypneme, tak se automaticky nastaví do takovéhle polohy, ze které můžeme mobil snadno výmout a stojánek složit. Tak doufám, že vám to video k něčemu bylo a že mi dáte odběr na kanálu.